Jakože čo čakali, nějakou rozprávku, alebo čo? Ale s tím nic neuděláme už. Carlos príde asi s tým, čo stále ide, že on je najlepší na svete a takto, na tom som už sa zvykol a môžem povedať, že možno, že mi aj s tým pomôže, že takto rozpráva o sebe, lebo tým viac sa ja motivujem. To není hra, to som ja, ja to tak mám, to není nieco, co bych trénoval doma pred zrcadlem, ja to mám v hlave takhle nastavený, ja mám v hlave jasný cíl, ja vím, jak budu trénovať, ja vím, jak ho porazím, a jestli mňa to niekto zeptá, tak to řeknu a nebojím čo to říct. Karli to aj napriek tomu, že to je strongman, silný bojovník, môj kamarát, teraz skončíš veľmi skoro. Ono, ja si myslím, že hoci ktorá, či už Sandra alebo Miša, pôjdu s Luciou, tak majú problém. Miša spokojená rozhodne nebyla. První věc je, že Miša není spokojená s ničím, ale my jsme se dřív bavili na pokoji před tím, jako s kým bychom třeba jako se jako bouchli. A já jsem říkala, že jako s tou Luciou, jo, že prostě jako, že bych možná jako, že bych se s ní klidně pinkla. No, ale to jsem třeba vůbec nevěděla, že má Lucia ten background juristický pěkný, který předvedla vlastně jako až v tom zápase. A je mi jasný, že obě dvě byste chtěli jednodušší zápas. A všichni víme, co je jednodušší zápas. No a potom se na takového soupeře nastupuje už trošku jako s jinou chutí, když prostě ví, že tam jako má víc věcí na ohrožení. Pro mě jako pro trenéra v této výzvě je důležitá jedna věc, aby bylo český finále, aby byla česká vítězka. Potom v finále, která z vás už vyhraje, mě je celkem jedno, ale já potřebuji, abyste se obě dostali do finále, aby nebylo československý finále, abych v té utvoření nemusel mít nervy, jestli to zase vyhraje Slovenka, abych věděl, že to vyhraje Češka, abych se musel soustředit na svůj zápas. Já jsem tam neudělal nic ani pro Sandru, neudělal jsem tam nic ani pro Míšu, udělal jsem tam pro český tým. Udělal jsem ten nejlepší tah, který si myslím pro to, aby český tým byl ve finále. Všichni víme, kdo je jednodušší zápas a to je Kika. A vím, že byste ji obě chtěli. Tak my, když jsme se o tom bavili se Sandrou, tak Sandra sama říká, že by radši šla s Lucí a já s Kikou. Tak jako, já bych taky radši šla s Kikou, že? Už jenom kvůli tomu, že by to bylo na zemi a nebylo by to v postoji. A bavili jsme se o tom asi myslím tak první nebo druhý den. Takže dostala strach, když jsi věděla. No, tak dobrý, ale Sandra změnila názor. Ne, tady nejde o strach, tady jde o to, že jedna z vás musí říkali vyhrát. Říkali jsme to asi po třetím zápase, ale v pohodě. Jedna z vás musí vyhrát. Že říká, že jsem se zesrala a že měním názory. Já bych k tomu asi řekla, hele, já mám strach před každým zápasem. Tu Lucku stejně musíte porazit. A jedno, jestli porazíte dneska nebo v outvoreně. Jestli si na ní nevěříte, tak nemá vůbec cenu jako do toho finále chodit. Jako co, prohraju tady anebo ve finále? Neprohraju vůbec. Já se nad tímhletím vůbec nezamýšlel. Vůbec bych do té výzvy nechodil. Já bych se zbalil, kdybych měl takovýhle myšlení před třema týdnama a odjel bych odsud pryč, kdybych se díval na Lucku a myslel si, že ji neporazím. S Luckou nechtěl jít nikdo z našeho týmu od začátku. Já jsem teda říkala, že mi to jedno, že porazit musím všechny, jestli chci vyhrát celou tu výzvu. Takže pešek padl na mě, tak bohužel to teda nedopadlo, tak snad jí porazí další Češka. No. Já si myslím, že jí dokáže to porazit obě. No teď právě řekl, že jí dokážu porazit jenom já, že? Ne jenom ty. Ty dokážeš. Ale je tam mnohem větší pravděpodobnost, že jí dokážeš ukončit. Sandra ji neukončí. Já se nechci 15 minut nervovat a čekat, jak to dopadne nebude. Já si myslím, že ty ji utáhneš. Jsou to dvě jistoty, které můžou nevím, proč si myslíš, že by si neutáhla. Jaký máš jako důvod si myslet, že ty s tvým černým páskem si neutáhneš? Ne, neříkám, že ji neutáhnu. No to je posledek. No nic. Já si naopak myslím, že tohle by tě mělo těšit, že v tebe dávám důvěru jako v tu lepší, co se týče jiu-jitsu. Já chci, aby náš tým vyhrál, aby český tým byl ve finále. Já nechci, abys tam byla jenom ty. S Luckou, rozumím. To jsou zbytečné nervy a děláme to zbytečně. Já nechci holku, která si nevěří. Nechci tady holku, která se chce jenom dostat ve finále, proto aby mě udělala ostudu před 20 000 lidma v O2 aréně, aby tam zápasila přede mnou, prohrála, psychicky mě to rozhodilo. Já chci holku, která si věří a která tu výzvu bude vyhrát. Všichni zapomenou na to, jestli jste druhý. Kdo byl druhý s Borárovšem? Já si to vůbec nepamatuju. Kdo byl druhý s Pirátem? Já si ty jména vůbec nepamatuju. Všichni znají Borárovše, všichni znají Piráta, všichni znají jenom ty první. Všichni budou znát jenom ty první. Jestli prohráš tady nebo ve finále, tak to nehraje roli. Nad tím byste vůbec neměli přemýšlet. A já na tebe vsázím jako na koně, takže bys toho neměla být otrávena. Já si myslím, že ty tu Lucku utáhneš. Já jsem si tím jistý, že pokud pojedeš gameplan, takže ji utáhneš. Já nepůjdu
nikomu do rohu, kdo si nevěří na zápas, kdo tam půjde s tím, že se bojí, že ví, že prohraje, když já na ní vidím, že to tak není, že jí může porazit. Kdyby to tak nebylo, tak bych do toho zápasu neposlal. Já hlavně nechci, aby ty z toho byla nějak zklamaná nebo něco, budou to těžký zápasy, teď bude těžký zápas pro tebe, jste stylově hodně podobný. Ale já chci český finále a to vidím, já si myslím, že ty se mnou souhlasíš, že jedině touhletou cestou. Ty to submission game nemáš tak dobrý na to, aby si utáhla, já tady 15 minut nebudu nervovat. Dáme první kolo, submission a jdeme do finále, český finále. Takže takhle, tohle je moje rozhodnutí. Okay. Já přeci musím mít cíl, že jdu až na konec a ne skončím v půlce cesty si něco vyzkoušet. Koho porazíme? Všechny! Toto rozhodnutie Carlosa o zložení semifinálových dvojic viedlo k okamžitému sporu a konfliktu v českom týme. Když jsme se předtím bavili se Sandrou, tak sama jasně řekla, že chce jít s Lucí a já půjdu s Kikou. A najednou se asi teda zesrala, už je to zase všechno jinak, ještě bude vyprávět, že to bylo druhý den. Nebylo to druhý den, bavili jsme se o tom, když jsme věděli, že do semifinále jdeme my dvě a ty dvě. Ne, že to bylo druhý den. Ale mně to bylo jasné, jak to bude. Když Carlos řekne, že by ji neporazila, tak si musím jít já, tak fajn. A Sandra je ráda, já nevím, chvíle dělat, tak jakože nechci by tam skákala s rukama nad hlavou, aby jako Míšu ještě víc nepobídla k nenávisti, ale je ráda, je to na ní vidět. Prostě úplně nesnáším tady takový herecký výkony jako lhaní prostě. Míša si stěžuje na všechno, nespravedlnost světa, která prostě padá na její bedra. Takže já už prostě Míšu v tomhle co tam vůbec neřeším. Ne, já prostě nedávám to, jaká je ona herečka, úplně strašná. Podrazačka, úplně lhářka, chápeš to? Prostě fakt jako... To není jenom o sportu tady. Já můžu jako klidně říct, jo, já jsem zesraná až za ušima. Ale Míša, tím, že to s ní takhle háže, jakože začne dělat takhle obrovský scény s tím, že prostě jako by to takhle být nemělo, myslím si, že jí nějakým způsobem ukazují její vlastní zrcadlo, že ve skutečnosti s tím strachem bojuje stejně jako třeba ostatní. Já nechápu, jak dospělý člověk může takhle lhát, jako... Víš, úplně se přetvařovat, prostě lhát. Já to fakt nedávám. Ona nemá ani problém s tím, že jde s Lucí, podle mě. Ona má problém s tím, že si to představovala jinak. Tak já jsem si říkala, že bych s ní šla jako radši finále, že jo. Prostě foutůčku, dobrý, prostě pevný zápas. Ona si prostě mele to svoje a úplně tupě. Ona je v tunelu. Míša prostě nemá vůbec žádnou jako sebereflexi. Ona dojde na kameru, je tam největší herečka. Jediné my holky prostě zvedli, víme, jak to tady je. Že úplný psycho, že je vyschýzovaná, že sedí zavřená sama doma, že se tam klepe a pak dojde kamera, wow! A obrat to 1500 stupňů prostě. Doufám, že Kika střískal. Kdybych chtěl změnit Míše, abych jí ulehčil, tak bych ukázal nebo dal najevo, že jsem jako trenér udělal chybu. Já jsem chybu neudělal. Tak místo toho, aby se zeptal, která se kterou chcete jít teda, nebo něco, aby byla nějaká všeobecná debata, aby jsme se teda dobrali k nějakému výsledku, tak to má rozhodnutý hned. Říkám, tak dobrý, no, OK. A i to ukazuje, jak jsme na začátku říkali, že ženy v MMA to je něco jiného než sport, to je něco daleko většího. Rozhodování českého týmu máme za sebou. A Carlos, Lukáš, koho jste vybrali? Za český tým do semifinále nastoupí tvoje svěřenkyně, Sandra. Myslím, že s Lukášem si dopředu jasně řekli, jak to má být, ale před děvčaty to vzal Carlos celé na sebe. Za slovenský tým nastoupí Kika. Já jsem ráda, že jsem dostala silnou superku, podle mě, a zkušenější hlavně. Sandra Mašková a Kika Sládeková. Děvčata, váš stand-down.
Já už len tým, že sa postavím proti niekomu, koho som pred pol rokom alebo pred rokom sledovala na internete a hovoril som si, že ty vole, že tá baba kde je, že on kde zápasí, že proste jaká je známa, ide do show do Afriky a teraz proste môžem proti nej stať a zápasiť s ňou, tak pre mňa to je fakt akože obrovská výzva a obrovská skúsenosť a ja sa na to teším. Bude vedieť, že Kika ju bude chcieť zobrať na zem a videla to u Elišky, že aké pekné takedowny tam vedela Kika dať. Trenér říká, že toho zimního temného parchanta v sobě mám a já si myslím, že ho máme v sobě všichni. Akorát musím mu dát prostor, aby se projevil. Děvčata, veľa šťastia. Je to naozaj zajímavé sledovat, jako se vyvíja ta chemia v českém týme. Avšak Carlos vládne pevnou rukou a nenechal se rozhodit týmto nějakým ženským hádaním sa a dva si na svém. Vzhledem ke kvalitě obou bojovnic, pro mě tohle to bude předčasný finále. A za český tým Míša. A za slovenský tým Lucka. Lucie Sabová, zvlášť když má k dispozici semifinále Lokty, je favoritkou a měla by podle všeho postoupit do finále. I z té první reakce Míši jsme měli možnost vidět, že si to myslí i Míša. A teď je jenom na ní, jestli ten strach dokáže přetavit do svého životního výkonu. Čeká nás velmi zajímavý zápas, který je od začátku toho, co to vlastně víme, velmi emotivní. Takže děvčata, váš první předzápasový stare down. Míša je adekvátna superka, si myslím, že fakt ona má tie skúsenosti na tej zemi hlavne. A len ja sa budem snažiť nedostať sa na tú zem s ňou. Míša, no ja neviem, ja veľmi ľutujem tú Míšu, lebo ona keď postojí, keď už aj lakte môžu ísť, ona keď postojí, dostane od tej Lucky, tak to... Lucie, není uplakánek žiadnej, třeba budu brečet ja, ale to je zápas. No a šťastia v semifinále. Ja by som chcela, aby sme vyhrali obidve. Proste prajem to aj tej Kike, tú výhru a určite aj tú Auto Arenu. A ja sa tam chcem strašne dostať, už len kvôli tej atmosfére tam, že proste to bude neskutočný zážitok, ktorý sa už nebude podľa mňa opakovať. Takže Kika moja, tebe ostala Sandra, takže vieme, Sandra je tvrdá bojovnička, s Luciou predviedla pekný zápas a vidíme, že má aj srdce. My sme sa rozhodli presne opačne, hej. Takže aké dvojice sú, sme s tým vysporiadaní, vieme sa na to pripraviť, budeme pripravení, ale ak by sme sa mali rozhodovať a udelovať semifinálové dvojice my, tak by sme ich urobili a úplne opačne. Veľmi veľa bude rozhodovať o tomto zápase, podľa mňa, že kto bude agresívnejší. Ty si taká pitbullka, proste teba keď nahecujeme, tak budeš robiť, čo povieme. Mašková sa neťahá za každú cenu na zem, vie boxovať alebo kopať aj v postoji, čiže na to musíme byť pripravení. A tu som tu natlačím, sorry. A tu už potom rozmýšľam, víš, buď idem pre túto nohu, buď obiť dve nohy, buď túto, ale tu už základ, aby som tu držal, tu som, tu, tu. Ty furt vyhadzujem ruky, otravujem. Tak, a už to tak, ty idem strana, strana, nejdem do klietky, to je ono. Tak, ty predu. Tak, a ty vyhadzujem tu, hop, to je ono. Výborne. Prejdem ten gard, normálnu pozíciu, musím chytiť pozíciu, neostanem tam pozíciu, to ešte nie je pozícia, to je ono, výborne, poď, až do pozície, výborne, poď, prekročím to, odhodím tú nohu, to je ono, vyberem, tak. Keď chceš byť dobrá, asi v profi, a ideš do takejto súťaže a chceš ju vyhrať, tak musíš rátať s každou jednou možnosťou. A nemôžeš si vyberať a povedať si, že túto nechcem lebo, hen tu nechcem lebo. Nezostajem pri kletke. Aj ty máš ruky, aj ty musíš tou rukou pracovať.
a ty musíš tou rukou pracovat, hop, a ty musíš to prednou, prednou hra, prednou hra, prednou hra, prednou hra, prednou hra. A už hop, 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 pojď už prechytit, postavím se, nezostavím na kolenách, nezostavím na kolenách, tak, tak, a zatlačím na kletku, zatlačím na kletku, tak, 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 a tam rozmýšlám, to je ono. Tam to prejdem, tam, výborně. Tam buď prejdem na jednu nohu, to je ono. Tak, to je ono. Len viděli jsme tam nějaké věci, že prostě ta ruka, ta predná ruka není vůbec akčná, ona spňu, ten tak ukazuje, ale to nemůže, ona musí udreť. Ale používám ty ruky, musím udereť s těmi rukami, nielen kip tím stů. Pojď, hop, to je ono. A ruky mám stále hore pri brade. A udieram s tou prednou, nielen ukazujem. Lebo on potom nebude sa báť udierať, vieš. Nemôžeš ísť do teba, hop. Tak, na tú prednú. To je ono. A poď. Postav sa, neostanem na kolenách. Postav sa na nohy, zatlač. Tak. Do ňu sa tlač, tak. To je ono. V nej sa točím, výborne, tam sa točím, skúsim, výborne, kika, super. Toto je ono. Lucia ju chytila čisté škrutenie, ona z toho vyšla, dovtedy pracuje, kým proste dýchá a vidím to na nej, že chce to vyhrať. Tak, ale oprem sa do zem a skúsim sa postaviť, oprem sa. Výborne, postavím sa, to je ono. Ja si myslím, že kika fakt môže. No, myslím si, že môžu poraziť úplne bez problémov. Čo ti? Do elektriky si sa dala? Musíš dať pozor, hlavne musíš ti schovávať za údem. Ale ty len čakáš na ten takedown, víš, oni ide, ľudská ide na mňa a víš, a ty, on udier, ona udiera a víš, a ty len robíš toto, toto robí. Veď ty máš tú ruku, to musíš využiť tú prednú, víš, že pš, víš, to musíš pracovať. Nemôžeš len hop, lebo ona sa, víš, využiť vzdialenosť a ona z diaľky ťa bude bombardovať. Z diaľky ťa bude byť, lebo ty len toto robíš s tou rukou. Ty nič nerobíš to, víš, ty musíš to udierať s tou prednou. Víš, aj keď otravovať, ale furt musíš vyhazovať. Urobíš ten útok, tak hop, bum a už letíš. Ona vie, že čo chceš robiť, preto musíš sa hýbať a hlavne, že nemôžeš toto nemôžeš. Ideš dozadu, ideš, furt hýbať, hop, stred mám, tu mám, hop, môžeš sa ty súvať, ale nemôžeš ísť dozadu. Tam to je také, že Kika si bude musieť dávať naozaj pozor na niektoré veci v tom stand-upe, aby na to nedoplatil, predsa jeden zlý úder, čo môže dostať, 1, 2, 3 údery a už je problém a už proste nebude ju vedieť dať na zem. Myslím si, že robotu sme urobili good. Váhu máš ako? 55. Dobre, tak dá si nejakú družkovú alebo niečo, nech si silná. A ideme po víťazstvo, jo? Pár ľudí sa ma pýta, že či mám stres, či sa nebojím, čo keď niečo sa mi stane. A ja sa nebojím. Ja si to idem užiť, ja sa teším. A však kvôli tomu tu som. Raz, dva, tri, naďovky. Yes. Ideme do toho. Jakože veľmi by som to prijala Kike, ale Sandra je pre ňu veľmi ťažký super. Nečakala som, že vás takto nečakala, ale skôr som predpokladala iné rozloženie. Ja som si tiež myslela, že Sandra... Že skôr dajú vás dve so Sandrou. Že... Ja som si myslela, že to takto bude. Ja si myslím, že nechceli riskovať aj to, že by Sandra išla s Luciou. Vieš, tým pádom by Sandra bola vyradená. Proste, keď to chceš vyhrať, tak musíš poraziť, vieš. Keď to chceš vyhrať, musíš každého poraziť. Vieš, musíš nemožiť vyhrať, vieš. To je jedno, kto s kým ide. Keď máš byť najlepšia, nemôžeš si vyberať. Podľa mňa ona je teraz vrytí Miša z toho, že ide s Luzkou. No, ona to vie, že skončila. To je čistý koniec. No. Luzka ide na ľahký sparing. To bude. Ale nikdy nekrič, to je takéto veci. Nikdy nemám dopredu. Lebo veľakrát sa to... On vypomstil ľuďom, čo si takto mysleli. Očakávam, že v takom dobrom, že áno, že chce mi zapasiť. Takže ako, bola som v napätí, ale nebolo to niečo negatívne pre mňa. Show Nikos Domorákové, vítajte, pán Vemola. Co sa deje v talk show? Rozprávame na tému Keby bolo keby. Keby bolo keby. Tak na takový téma ja sa nebavím, ja neskrivím, jak to dopadne. Ja viem presne, jak to bude. Tak povedz. Co? Jak to bude? Tieto dva zápasy? Český finále. A my som si bola taká istá. Uvidíme. Jdeme na to, poďme na trénovať. Ďakujem za účasť mojej talk show, to bol Carlos, Terminátor Vemola.
Někteří závodníci z toho mají špatný pocit, ale to si myslím, že teďka vysvětlíme, to odbouráme a jedeme k tomu, aby bylo český finále. První český finále. Proto to podle mě takto vybrali nie kvůli Miši, ale kvůli Sandre. Že presne to, aby... Lebo teraz, kebyže ide Sandra s Luciou, tak Lucia jednoznačne akože popraví. Jestli se cítíš, že je někomu nějak nadržovaný ze Sandřiny strany, nebo že jste si řekli něco jiného, to máte mezi sebou, můžeš si to s ní vyřídit ve finále. Moje práce je ta, být dobrý trenér, dostat vás obě dvě do finále. Víc mě nezajímá. A upřímně mě opravdu jedno, která z vás to vyhraje. Nebudu si hrát na to, že fandím Sandře, nebo že fandím tobě. Pokud se obě dostanete do finále, já jsem svoji práci splnil a potom už to je na vás. Já ten sport dělám 29 let. Já do toho sportu vidím a myslím si, že vím, proč ty věci dělám. To, já jsem tenhle ten zápas nevybral proto, abych tě nasral, vůbec ne. Vybral jsem ho proto, že vidím do slovenského týmu a celý slovenský tým tě podceňuje. A mně se líbí, jak Carlos prostě dokáže argumentovat věcně a fakt prostě pevně. A pryč. Přesně. Přesně. No, takže Carlos si vzal Míšu s Eliškou stranou a mě hodil Lukášovi s těmi vlastně, jako on mě zná, že prostě máme na ty nějaké svoje věci, tak ať si vezme stranou on, že on se bude věnovat Míše. Takže mi to přišlo takový jako v pohodě. Žádný násilí. Pryč! Ano. Myslím si, že Sandra by v tom zápase chtěla to spíš asi držet v postoji, kde zase ta Kika nemá žádné zkušenosti. Nicméně, kdyby ji vzala na zem, tak si myslím, že na té zemi to bude taková podobná úroveň. A pryč, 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 pracuj, nenechám se hodit. A ty se jí snaž tlačit, snaž se jí furt tlačit. A pryč, přesně, loket, krásně. Jakmile bude chtít rozjet nějaký ruce, tak Kika ji půjde po takedownu a bude chtít jí dostat na zem, protože už to stojí. Mě nic nepřevedla, Kika, za mě nic. Ti řeknu teď bude ta taktika tak, že to budeme hlídat. A když ti řeknu teď, tak hlídneš do ní. S porazem. Jo, že jenom změníš. Teď jsi pracovala na tom, aby jsi si udržela a držela tam tu vzdálenost. Jsi to namlsá, že to tam nejde, že to je v prdeli. Ty ji naboduješ krásně, ale máme 30 vteřin do konce a udělám teď a jdeme. Tam je to opravdu o té první chybě, protože pokud Sandra zazmatkuje a nechá se hodit, tak to bude nepříjemný kolo. A pokud Sandra hodí kiku, tak to bude přesně naopak. Tak, to je ono. Super. Stop. Celou dobu jsme měli připravený to, že jsi namlsaná na to, že ona tě chce zbít. Že ty ji chceš zbít a že ona vlastně do tebe, ty do ní tlačíš. A vlastně máme 30 vteřin do konce, ty tam máš něčím prohlídnout, ale ty si čekala na to, že dostaneš do toho obličeje. No, ale nebylo to tak zrovna. Nějaký soupeř se nám může zdát, jakože jo, tohle to bude jako třeba hratelnější. Kika v mém případě mně přijde hratelnější. Ale kdyby Carlos rozhodl jinak, tak já prostě budu držet hubu a krok. Protože já chci porazit všechny. Ale vieš čo, to som ani nevedela, že toto vytiahnu, prosím ťa, budem vyzerať ako ne. Fuj. Krásne. Fuj, nenechaj to vyzlieš. Fuj, tohle je po nej. To je ohávacené. Tak to je úplne pekné. To bola tá modlivka a ľudská, myslela som, že odpadne, lebo ona ju zbadala a hneď panický strach slzí v očiach. A pritom to je úplne zlaté, podľa mňa. Počkaj, ľudská, Nemôžete to zabiť, prosím vás. To sa ešte nechcete si s tým selfiečka robiť? Ty si kráva. Oni sa s tým hrajú, aké by to bol mačiatko. No, oni hovoria, že to bolo mláďatko. To bola aj takáto modlivka cez pol tváre. Toto bolo fakt, že hnusné. Si zobral, že tie modlivky, oni žerú tých svojich akože partnerov. A ja hlavne, keď vidím niečo takéto, ja hneď to mám pocit, že to mám na sebe. Zdravím týmto všetkých ochranárov. Napalilo za toto. Komu, mne? Nechytala by som to, lebo to už bolo moc veľké, ale nemala by som z toho nejakú paniku.
to akože znamená krcenie mi bolo. To bolo odporné. Koloběžky. To jsme jezdili, jsme nějaký závody, byla to docela sranda. Zdravím vás, moje milé samurajky a samurajové. Dnešná část moje talk show sa bude dnes v duchu automoto. A dnes máme na skúšku tieto naložené kolobežky. Najprv, že čo s nimi teda budeme robiť, tak ja hneď, že poďme súťažiť. Že poďme, že kto bude skorej a tak. Trade od retardéru po retardér, tamten retardér po tamten retardér. A ideme ešte aj v menší slalom. Uvidíme, či tieto preteky skončí tak, ako boli vlastne zápasy. Kto z nich vyhrá v tejto časti. Takže ako prvé pôjdu Eliška a Kika. Akože dosť rýchlo to aj ide. Že podľa mňa to ide tak rýchlo, ako keby si šlapal na bicykli, na nejakom normálnom mestskom bicykli. Štart! Ty vole, proč mi to nechce? Ja im mám nejakou skur... Ja bych jí reklamovala. Nekupujte. Ale prestaň. Ne je de. Reklamovala si zápas ještě kolobežku. To je pravda. Ne, tady je. Ale mám kus šťastnosti. Ta kolobežka, kterou měl český tým, tak ta byla vybitá, takže ta jezdila pomalu. No, takže jsme prohrávali. Zase. Štěp! To bolo fakt, to pomalšie. No. Hej. Ale ona ide hento druhá pomalšie. Hej. Tak to mám dopadnúť v zápase. Nevadí, som tady od toho, abych zápasila, ne? V oktagonu to bude jít. Ale my sme měli fejknutou kolobežku, která nejela. Takže sme zase všechny disciplíny promrli. Milí diváci, by to nebola nuda, takže dáme ten slubovaný slalom. A ako prvé to odštartuje Lucka. S Kamilou. Prvá začne Lucka, ja to budem stopovať a ideš od retardéru, vlastne po mňa. Start! Poď, poď, poď! Musíš tomu dopomôcť, tak? Chápeš, musíš, že... 8 sekúnd, 9 stotín. Tak ty kolobežky byly úplne najlepší, to mňa strašne bavilo. To bych taky potrebovala takovou do Prahy, takže doufám, že taky dostanu. Poď! Bolo to veľmi tesné, ale Kamila má za 9 sekúnd a 4 stotiny, takže tu je jasný víťaz. Takisto jak v zápase, the winner is Silent Killer. Navíc tu měřili ty časy Slovenky, takže se tomu moc nedá asi věřit. Ale co, už to nebudu komentovat, že? Poslední pretěk, jsem na radě já s Míšou. Teraz! Pozor, tak ale obišla. 5 sekundová penalizácia. Aspoň 10 sekúnd. Tak to zaokrúhujeme na 15 sekúnd. Takže mala 15 sekúnd. Tak Nikol, tak neviem teda, no, jestli mne dáš. Jediný, kto bol taký, akože mierne gramblavejší, bola Nikola. Štart! No ale pridajú! Ty hovoríš, že ja padem aj z bicykla s toho vojím celkom. Ty ale pohníš, ak ona má ešte penalizáciu. Tupi! Tyko! Rýchlo, hýbaj! Stop! Krásne, aké šťastie. Lebo ona si išla, jak vieš, kráľovná Alžbeta popri tom, že ide si a obzerá sa. 14 sekúnd, 6 stotín. Aj z bicykla padnem, takže ide sa idem voziť na bicykli a spravím 4 salta po ceste a potom pokračujem ďalej, trošku odratá, ale však nevadí, že pohodička, sranda. Zase ale 4-0 pre Slovensko. Slovenský tým proste víťazí v každej výzve, v každej súťaži. A uvidíme, ako to bude pokračovať v oktagone, v semifinálových zápasoch, takže vidíme sa na budúce. Chci vidět život, chci vidět akci. Chci vidět, že je hodíš. A chci vidět nějakou kontrolu na zemi. Tak si podrilovala ještě nějaký drobnosti, který je fajn. Zápase ji natrefuješ, až ji hezky trefíš, tak ji hodíš. Ale já teďka chci vidět, že ji umíš hodit. Yes. A dolů single. Yes. Přesně, pokračuješ. Lídejší, jsi na sajdu.
já věřím v to, že bojte se zápasníka, který udělal jednu techniku tisíckrát, než zápasníka, který udělal tisíc technik jednou. Takže jsem jim opakoval ty věci, které už dávno znají, aby je dělali bez chyby pořád dokola. Yes! Super ten single leg natrénovala. To je úplně něco jiného, než co to bylo před 14 dnema. Vůbec yes. Nezůstávej v gardu, pracuje, aby ta noha šla pryč, jo? Já když něco znám, tak to dělám furt dokola a ty pracuju to k naprostým, perfektnímu, dokonalému plánu. Stop. Musíš trefit. Stop, stůjte, kde jste. Jsi tady, jako postojařka, umíš front kick? Dělala jsi někdy front kick? Dělej na ní teďka front kick. Hned jak ho doděláš, tak se zastav. OK? A teď vleď pod ní na takedown. Víš, co myslím? Když se teda bojíš, aby tě netrefila. Front kick a v momentě, kdy jde k tobě, pak jdeš pod ní. Já jim ukazuju jedny a ty samé věci, které fungují, které vím, že fungují a se kterými vím, že můžou vyhrát zápas. A počkej na její pohyb, spát, už dělají pod ní. Teď. Yes. Tak. A toč, toč, toč. Tohle je bezpečná cesta, jak se pod ní dostat. Je lepšia cesta ísť proste na zem, takže sme išli na ňu vlastne cez údery. Oj! Opatrne, nezraníme sa pred zápasom, nebuďte divé! Počuli sme, že Sandra si moc neverí na tej zemi, že tam vlastne vie jednu vec zalahnuť a to je všetko. Kika, pracuj! Pracuj! Dá ju pustiť hore, nech začne byť a vtedy si chytú. Musím viac nad tým premýšľať všetkým v zápase, že nemôžem ísť tak bezhlavo, jak u Elišky bol pár takých situácii, že čo mi nevyšli a bolo to úplne zbytočné. A poďme, Kristina! Poďme, Kristina! Stop! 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 Poď sem. To je čo? To je čo? Stopi! Nebudeš mi tu objímať jak babka. Rozumieš ma? Nesom navyknutý u teba na to. Dobre, aj normálne zápasový takedown a strach bude normálne, že tam budem vidieť silu. Dobre? Ne, tuto. Lebo ti tam najeb koleno do papule a budeme si hľadať v ambiu hlavu. To je ona! Presne tak! Presne tak, Kika! Musím povedať, že ide proti veľmi kvalitnej superke, veľmi ťažkej superke, tak, jak som povedal, postojárke a ani tu zem nemá zlu. No a čo sa týka Okiky, tak tam som jej veľa teda vedela poradiť aj ja, kvôli tomu, že už som mala zápas so Sandrou. Ale tým, že je malá helba, tu ju nezoberieš. Je fakt až dole po tej nohe. Vieš, že bolo to úplne cítiť teraz na tých lapách, že prvé boli tu a druhý, tretí už bol tu a bolo to úplne fakt nič. Radšej si počkať a byť si istá, že to vyjde, ako nejak ísť bez hlavu a zbytočne. Pracujeme, Nikolka! Musím zebrať aj dole, Niky! Pekne, pekne, Kika, krásne. Ale tlačuj, zatlačuj, dopredu, dopredu ju zatlač. To je ona! Ale už si mala preskakovať do bočnej. Dúfam, že je to niečo dalo. Ale tu je hore, ruka fur! Lebo je ona jeb***, divá, bába, pára! Ti tam kopne high kick, alebo ti tam normálne dá takú kontru, že vyplujeme zuby. Hore ruka stále, však nemôžem strieľať ja takto. Bol výživný tréning, lebo oni sú oddychnuté a keď ja som už unavená a oni to, tie dve minúty oddychujú, tak idú na mňa s plnou silou. Presne tak, Kikuška, hore ruky, stále. Presne tak, Kika. Presne tak. A už si mala ísť dole. Nemám na to žiadny viety asi. Ty si tam, Lucio, stále minimálne na tri kolena. Jak ti chytí? Čekala, idem. Nevím, jestli tohle bude stačit. A s touto rukou si mala dole a s touto si ještě šlo hore být. Tu si mala tak volnou hlavu, že by ti tam vyplatil. Že ako na hlavu cítiš, že má silné toto, že nevieš sa odtiaľ dostať. Nikdy no, že spodu. Vždy vrchu. Hneď sa musíš nalepiť na nic. Hneď. Tak. Nesmie ona mať priestor na tie kolena. Lebo tam fakt stačí jedno, druhé, do huby, už je to nepríjemné. Lebo ty si Lucie mala takto. Si voláme jak Ježiš. Takto Lucie a dve, tri tam vyšli. Sandra tiež sa môže spraviť niečo úplne iné, ako ja očakávam, takže neviem, ako to bude. Takže ja by som si už vyskúšala aj viac kôl, úprimne, keď mám povedať, lebo neviem, aké to je.
iba v prvom kole vždycky. Takže vôbec mi nevadilo, keby to je v druhom alebo v treťom. Sandra je taká obľúbenkyňa, si myslím, českých fanúšikov a je skúsenejšia oveľa jak ja. To by bolo také, možno, že by ma to tak by ma to vyťahlo alebo by ma to tak vystrelilo, kebyže zvíťazím. Postav sa. Keď idem do klietky, tak myslím na to, že tam idem dať všetko a že chcem vyhrať. A hlavne, že tam idem dať svoje srdce a úplne všetko, čo som sa naučila, prečo som všetko robila, tak to tam idem ukázať. Práve si se chystám ke spánku s Harry Potterem a jeho příběhem o odvaze. Takhle před spaním se tady inspiruju, jak je ten kluk krásně statečný a moc mě to baví. Už se tak nějak jako zase uzavírám do sebe a do svýho světa, takže nemám žádnou potřebu sdílení a převládá spíš ta moje introvertní část. Ten strach tam je prostě vždycky. Už jenom z toho neznáma, z toho, že prostě nevím, co mě tam potká. A je úplně jedno, že prostě jsem byla párkrát v kleci a několikrát v jiném zápase, ale prostě nikdy nevíš, co se v tom zápase stane. Proč to dělám, když se bojím? Protože vím, že pokaždý, když prostě se tomuhle tomu strachu postavím, tak se nějakým způsobem posunou moje limity, že vím, že tomu můžu čelit. Musí mať takú úplne čistú hlavu, že nemôže sa zláknúť, keď náhodou Sandra zatlačí na ňu. Takže využívam tú prednú, tak rajkám sobe. Pam, to je on. Toto musí stále udierať, musíš udierať, nielen takto držím, poď. Hop, a pú. Tá prvá minúta bude taká, prvá minúta, dva bude taká rozhodujúca. Hop, pum a hop, to je on. Pekne, takto pekne, keď ju chytíš, tak už dovtedy budeš tlačiť, kým nie je na klietke, tam zase budeš dýchať, chytím a dokončím. Takže budeme si hlídať to, aby sme neboli vypnutí buď nejakým dvíjakom alebo hákom, alebo nejak prekopaní, aby sme neboli. Takže budeme si kontrolovať stred oktagonu. Karli to vykrikuje, že chce mať české finále, to hneď v prvom kole tu prerušíme. Dobre, Kika? Takže ideš robiť svoju robotu a vidíme sa vo finále. Aj z Ľudsku. Yes. Jo, raz, dva, tri. Gratulky. Yes. Kike chýba tá agresivita, tá chuť zvíťaziť, tá vôľa ísť do toho tvrdo, naozaj udierať a byť z celej sily, aby som donútil toho súpera pod tlakom a silou úderov to vzdať, aby mu to nechutilo, aby si ten súper povedal, že do toho už viac neznesiem a vzdávam to. Musí teda do každého úderu všetko. A toto Kike chýba. Už sa po tobie oba dva chceme. Abys nezapomínala na to, že jsi postojářka, v čem jsi dobrá, a abys byla na ní, nechodit pod ní. Takže si jedeš svůj postoj, až ty budeš mít čas, ne až bude ona chtít, tak ty si ji hodíš na zem, budeš nahoře a budeš poslouchat. No, její hlava je na tom rozhodně líp než v prvním zápase. Je na tom, říkám, s každým dnem, co tady je, na tom líp a líp. A já jí dneska věřím, že by to měla vyhrát na body. Po tom, co jsem viděl v tréninku, tak si myslím, že víš, co děláš. Myslím si, že to bude jednoduchý zápas z hlediska toho, že vyhráš každý kolo, ale ona nebude jednoduchá ukončit. Takže jestli to je v prvním nebo ve druhém, ve třetím kole, fyzu už máš oproti tomu, co jsi měla předtím, jedeme dál. Vůbec nic se neděje. V tom prvním zápase jsi zapomínal na to, že jsi postojářka. Ty jsi postojářka, zemařkáš potom. Jo. Číslo jedna, jedeš postoj, mlátíš jí, až dostane bombu. Tak jdeme žilu, OK? Yes. Jdem v finále, v O2 aréně. Os. Určitě budeme chtít udělat nějaké poškození už na začátku v postoji. Takže do prvního semifinále za slovenský tým
Kristýna Ujokiko Sládeková. Keď si Kika dá pozor na tie veci v stand-upe, tak ju môže pekne pohádzať, ale zase keď Sandra trafí hore niečo, tak... Její soupeřkou v první semifinále bude za Česko Sandra Medojet Mašková. Sandra Mašková je o mnoho skúsenejšia ako Ujokiko. Má viac skúseností s veľkými zápasmi, trénuje dlhšie. V poslednom zápase s Luciou Krajčovič ukázala, že je veľmi skúsená bojovnička. A teda je určite favoritkou tohto zápasu. Nechci být proti Čechům, nebo nechci jako být se Slovákama, ale jako taky nechci prohrát s tou, co hned po mně prohráje, že jo, takže taky sporný. Dámy, je to profesionální zápas, 3x5 minut, poslouchejte mi instrukce, férovej, ale tvrdý fakt. Podejte si Luce, jestli chcete, do svých rohů, děkuji. Už jde o věc v těchto zápasech, víš to, ten zápas rozhodne, či budeš v O2 arene pred 20,000 ľuďmi a ideš asi vo finále, alebo nebudeš. Dámy, první kolo, fight! A hore ruky! Tak, tak. Pekne si to hlídaj. Tak, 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 tak. Nepúšťam, nepúšťam. Ale stále hore ruka. Nejdem pri kliku, nejdem. Stále mám stred, stále mám stred. Poběží si tam dále kružit úro. Bude chtít jít do toho, ale pojď ke pleci. To je nic. Hej, to je ono. Tak, co prednu, hádžem tu prednu. Zavři pěstě, zavři. Pozor na tu klec, vzdálenost. Zavři pěstě, já pracujem s tou prednou, nedám to při hlavu. Tak. To je ono. No jo, no, a rychle, hey. Tak. To, pojď, zachroj. Urobíš to, pojď, Nedáš jít z toho sajdu, nenecháš jí přelíst. Tak lakeť, lakeť, pojď ruku, nenechám tam, Kika. Drží tu ruku takhle ze zádu, přesně. Kika ruka. Ona drží krásně ruku ze zádu. Kika ruka, nemůže tam to spojit, nemůže spojit. Nenech se tam háčkovat. Ale tuto ruku musíš ten Ander. A vememe si jí dolů. Pozor na ten háček. Nepojdeš dole, Kristýna. Nepojdeš dole, Kristýna. A teď můžeš. Tak nemůžeš. Pojďme, jak se říká. Bacha na ty mezi nohy, jo? Nekopeme. A zkusím ťažší schodiště. A pracujem, dámy. Nejdeš dole! Tak. To je ono, tam mám ruku. Nenech si tam líst, přesně. A zkusím otočit. Pretoču. Hlavu vem, potom. Tak. Zale si za záda. Pozor. Kontroluj si to stále, Kika. Tam bij. Pozor na to škrtenie, vyber tam tú ruku. Áno, máš tam zámek. Vyber tam tú ruku. Nemá. Teraz to otočím. Otočím. Tak, ty ju natlačím. Tak, poď. Týven. Ty silnejšia, Kika. Poď. Ale pozor, nie na seba. Nestrať. Vem mi do zádu. Vem mi do zádu. Netáhej se s ní přes tělo, na nohy, single leg. Netáhej se s ní přes to tělo. Kika, postav se. Tahej dolů. Nazlát se na pletivo a postav se. Koleno, nedozad ti nesmílí. Ať ti naleze dozad. Stahuj dolů. Kristýno, postav se, nedeš. Ano, half guard. Dvě minuty máš. Ano, a pokračuj v tom takhle. To je nic toto. Klidu, Sandro, klidu. Nikam nespěcháš. Má lokty, připomíná lokty. Sadí si na chvětku. Neurobi nic. Tak. Nenech jí zvedat. Opri se.
prisa, postavím sa. Odtáhni si ji od klece. Minuta 30. Minuta 30, Kika. Odklece. Kika. Poď, Kika. Vyberem tu. Sandro, odtahujeme ji od klece. Iš. Poď, skús. Snažím sa využiť klecku, poď, Kika. Natláca na kletku. Od klece. Sadnem si, poď. Áno, pozor na ty nohy. Teraz odklecem. To je ono, odklece, super. Koleno si dej dolu, nebuď tak vysoko. Kika, tak, ruku. Loket. Sek. Yes. Kika. A znova. Tak pojď, tak. Kreneti, stále, hýrca. Dále pracuj, Kristina. Zabiju mě, a lopty, furt do mě. Pozor na tu ruku, nenechaj tam tu ruku. Stabilita. Nenechaj tam tu ruku. To je nic, Kristina. Stabilita, lovec, Sandro, lovec. Nenech si vylejzat. Minuta do konce, Sandro, nespěcháš. Nespěcháme, necháme ji uvalit. Je to naše kolo, minuta do konce. A můžeš lopty, nastav lopty. Hlídej si je tam, ruka. Pojď ruka, dejchej si v klidu, nenech tam líst. Nenechýdám líst vůbec. A teraz netoč. Držím, nepustím nic, držím ju. 30 sekund. 30 sekund, Sandro. Žení se a rozbíj to. A jeden finish, pojď. Držím, furt, nalepená. 30 sekund, Sandro. Držím. 30 sekund. Nalepená. Nenechám tam tu ruku. To je nic, Kika. 20 sekund, Kika. 20 sekund. 20 sekund, nastavuj ti ruku. Kika, pracuj. Kristina, otoča. Kristina. Lokty, Sandro, pojď. Dobře, držíme, Kika, jdeme za tebou. Poslouchej mě, tohle bylo naše kolo. Musíš se s ním méně táhat. Musíš se s ním méně táhat za to dělo a víc brát za tu nohu dolů. Dělali jsme to, OK? Méně se táhej přes to tělo. Vždycky, když jdeme single, tak jdeš úplně v klidu dolů. Na tréninku jsme to dělali. Ty jsi unavená jenom, protože jsi má taky ale unavená. Podívej se, ona sofa stojí. Tohle je kolo, který jsme vyhráli. Vedeme 1-0, OK? Takhle to musíš dělat, jaký kolo jsme úplně v klidu. A když máš na kleci, vždycky si ji otoč, ty nemůžeš zát na kleci a single, na ty nohy, ty nechomeš někdo za single, tak se pokaždé dolů, zbytečně se unavuješ. Nemůžeš ty ostať, tu vo formu, tě výborně robí. Ale ano, ale nemůžeš tam ostať. Ty kľudne můžeš aj zo stand-upy robiť, ze stand-upy, a potom ona je unavená. A jak si dala na zem, tak si musíš dať na zem. Keď ju chytíš, test pás, test nohu a ja dáš ju na zem a tam budeš pracovať. No? Lebo ona, keď sa dostane na teba, ona je ťažká. Jo? Dýcham hluboko. A skúsim aj predná a zadný ľudie. Predná a zadná bomba. Ona, keď je na teba, spojí sa. Máš to pekne zápas. Couch is out. Ešte do svých rohů, Kristi, Sandři. Jo, můžem. Dámy, pozor, druhé kolo. Pozor na první. Fight! Kristina, ruky hore! Akýka predná hra a nepúšťam. Tak je začiatok prvého kola, presne tá istá robota. A vyskúšam tú zadnú, musí byť bomba. To je nič, Kika, hore ruku zastavím daj. Zastavím s tou zadnou. Hore ruku. To je ono, až bude u klece. Pošli tam údery. Zastavím s tou zadnou, Kika. Yes! Počkáme si ešte. Už si to nebude chudná. Ale pak nečekaj, pošli tam úder. Stále ruky hore, aj pri haku. Yes! A už ji máš na kleci, podívej se, pokaždým atakým máš na kleci. Prednáhra, urobím miesto na tú zadnú, Kika. Kika, nedaj sa, napálne! Kika, väčší pohyb, rozpumpuj to. A teď je u klece, Nečekej! Yes! Teraz jsem ti říkal. Teraz si už zeber. Kristina, noha. Teraz ukáž ruku. Kristina, teraz. Zakroč! Hoď do zádu, je tam! A buď na mě, pojď nohama ke mně! Postav se na nohy! Zapas! Na nohy! Stavaj! Ruku! Na druhou stranu, ruku, Kika. Jinak si prechutu. Sandro, dolů, na nohy! Tak. A je tam! Stabilita! Teď nikam nespěchaj, zabereš si halbkár, nikam nespěchaj. Kika, nemůžeš tam ležet. V klidu, úplně v klidu. Musíš se hýbat, hýbem se. Stáhni to vrchní koleno, jdeš halbkár. Hýbem se, Kika! Tak, Kristina! Odkopávám, pojď! Ona tě bude snažit odkopávat. Pojď, Kika, pojď. Tak, ať ťukám si, jo? Na pohodu, Kika, pracujeme, Kika. Pojď, odkopni ho! Nenech jí vylej zát a nelez do gardy vůbec. Odkopni ho. Halfgard, ať nasaj. Halfgard. Odkopávaj.
To je ono. Tak. A vylez si na ní klidně. Ano, a seš na ní. A pracuj si. Sandro, nikam nespěcháš. Máš spodek, spodek vršej, Sandro. Teď tě rozhodčí, tak nemůže postavit. Nebo nic, Kristina, toto. Ano, bouchej jí uši a nenech jí pracovat. Roztahuj jí nohy vždycky. Tak, a spodek, spodek. Spodek, spodek. Nenech se otočit, Sandro. Stabilita na koleno. Máme lokty, Sandro, máme lokty. Dlaň na obličej a loket. Dlaň na obličej, loket. Pracuj si dlaň na obličej, můžeš zacpávat pusu. Můžeš zacpávat pusu a otlačuj jí bradu. Kýka, kýka, velej mi tam. Ano, za... Tak, jedna strana, druhá, pojď, rozsíp. Pojď, Kristina. Bacha na ty zátelky, jo, Sandři. Postavíš se to za chvilku, kýka. Sandro, pošli tam nějaký údery. Pracuj, ale nechci tam dávat zaberi záda, klidně nech otočit. Měj se toť. Ano, odpočívej. Ruku na obličej a loket. Sandro, poslouchej mě, ruku na obličej a loket. Yes! A znovu, a znovu. Neodpočívej, ruku na obličej a loket. Nedostaň tam tu ruku. Nedáťa, nezaškrti to, nespoj to, kýka. Ano, přesně. Sandro, ruku na obličej. Koukej do toho a připrav si to. Sandro. Dlaň na obličej. Dlaň, yes, a loket. Tak, tak, tak. Ona o to ví, ten loket tam bude. Ví o tom. A víc, víc těch loktů, ať tě rozhodčí nepostaví. Ne, nelez takhle vysoko. Zůstaň, kde seš, dej jí dlaň na obličej. Dej jí dlaň na obličej a pošli tam loket. Ať nás rozhodčí nestaví, dej jí dlaň na obličej. Teraz, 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 teraz. A teraz, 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 teraz. A rychle na druhu. Minuta a půl do konce, pošli tam nějaký údery. Vyhráli jsme krásně kolo, to je ono. To je ono a zase hlava, pojď hlava. Spodek vršek a mučí prostě. Hrudník na obličej a jedem. To je ono, to je ono, víc těch údery. Dávej ten loket na obličej, dlaň na obličej, posílej tam ty lokty. Pořád musíš, Sandro. Máme minutu do konce, to je ono, máme minutu do konce. Minuta do konce, Kristina. Sandro, lokty. Sandro, pokračuj, musíš. Lokty, to je ono. Musíš jí dát dlaň na obličej, aby se zdvihla. Dlaň na obličej, poslouchej mě, to je ono. Spoj si tě ruky. Yes. Máme ještě čas, viď? Máme minutu. Máme minutu do konce. Minuta do konce, Sandro, krásná. Sandro, práce. Zvedej se, nelež na ní, zvedej se. Dlaň na obličej, posílej tam ty lokty. Ale pojď udělat nějaký poškození, pojď jedem. Potřebujeme ty lokty, Sandro. Ty víš, jak to máš dělat. Když ti dá záda, klidně jí nech otočit, ať si ty záda dá. Dávej ty lokty, pojď, klidně pojď, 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 otočí, pojď, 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 pojď. Ale pojď, koukej yes. Do toho, koukej do yes. Toho. Yes, yes. Koukej do toho. Až se ti bude máš. Točit, klidně jinak se dá záda. A zamkni si, Sandro, zamkni tak, si. To je ono, to je zamkni ono, to je ano. Ono, to je ono, to je ono. Zamkni si, a předni si do zádu, pojď do zádu. Pojď. Tak. Nevadí, nevadí, v klidu. A teď jí můžeš trošku bodlout, pojď. Pojď, a teď jí na kolena. Ať ti dá záda. Nech jí dá záda. Nech jí, ať ti dá záda, vytáhni hlavu, ať ti dá záda. Bude to? Vytáhni hlavu. To je ono. A jedem, a tluč, tluč, tluč. Máme 10 vteřin, pojď! 10 vteřin. Jedem, pracuj, pracuj. 10 vteřin, pracuj. Pojď, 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 pojď. Pojď, vstávej, sedej, sedej, sedej. Tohle udělám. To jsem ti nevadí, když tady budeme 2 kola nebo 3 kola. Úplně v pohodě. Teďka akorát potřebujeme, aby jsi znovu dala na zem, takže jí trefíš a hnedka jí máš na zem, nebudeš na ní čekat. Netáhne se s ní přes tělo, vem jí za tu nohu. Dělej ten nejjednodušší take-down, který známe. Teď běž a trefí. Ona už je úplně hotová. Teď běž, trefí a hned jí vem dolů. V momentě, kdy vem dolů, tak ona už ti nevstane. Vyhráme 3. kolo, vyhráli jsme, OK? Takže udělej přesně to, co ti říkám. Běž, hned jí natrefuj, vem jí za nohu a vem jí dolů. Akorát častěji dávej tu takhle ruku na obličej a škrtni jí loktem. Potom tě rozhodčí může postavit. Otevři tu dlaň, zatlačí na hubu a pošli tam loket. Takhle jí tlač a furt takhle dělej. To můžeš dělat do nekonečna, OK? Kýka, máš prehratý zápas. Teraz musíš dát do toho všetko. Musíš dát do toho všetko. Nemůžete zaláhnout, more, nemůžete zaláhnout. Musíš pracovat z hora. Keď hrajkáš to prednou a údry zadnou. A keď chytím, tak nechytím cez krk. Veď ona ťa už chytí cez pás, potom ťa dá dole. Ide vždy cez pás a zakročím s tou nohou. A druhou nohu, musíš dát to teraz všetko, máš prehratý zápas, môžeš vyhrať, ona je pozrie, ona je úplne unavená. Ona dole na tebe len oddychuje, lebo má väčšiu váhu. Musíš robiť a pozri, keď si v formulete, tak kýka, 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 pozri na mňa, tuto dám tú ruku. Rysko, hýb sa s rysom, a tu dám, ona tam leží, musíš to dať teraz, tak.
Třetí, poslední kolo. Fight! Dominovatý! Dominovatý! Pravou rukou. Ale ole ruky, stále myslí na pravý to, úder. Aby byly ole ruce. Pravý úder, poslouchej mě. A choď preč očal. Choď preč očal, necuvaj. Ty si zdrž. Pojď, Kika, pojď, Kika. Ty musíš ne, robit. Sandro, nečekaj, to je ono. Za, pojď, tak, a pojď tam. Yes. Ano. A máš to pod rukama, pojď. Yes. A máš tam avantgard. A musím odklece. Odklece mi otáhni. Sandro. Neležím tam, musím yes. Postavit. Odklece. Postav se. Yes. Nenech si líst vůbec do gardu. Nenech si tam nasadit ani trochu gard. Musíš mít furt koleno ven. Klidu, tak. A teď v klidu. A teď, co jsem ti říkal, to je ono, loket. Pohoda, vůbec si nenechci s tím kolenem. Pojď, Kika, dá do toho všechno teraz. No, Kristina, Kristina. Nikam nespěcháš. Ona už to mentálně vzdává. Ona už to mentálně vzdává. Podívej se na to, Sandro, ty to chceš víc. Není tak silná, že se nepostavíš. Nevyleze ti, furt jí tam hlídám. A pak si vylezeš nahoru. Nevyleze ti z toho half guardu. Pamatuj na ty lokty, co jsem ti říkal. Ruka na obličej. Ruka na obličej. Loket. A vylezeme si nahoru. Ne, nedělej to škrcení, nedělej to škrcení, zůstaň, kde seš. Je moc brzo, nedělej to škrcení, zůstaň, kde seš. Jedu, máš halfguard, je tam stabilní pozice, nenech se odtlačovat tou kyčlí, tak. Minutka a půl. Musíš pracovat, pracuj. A máme to zase spodek, a je otevřená, můžeš do plnýho mamku krenet. Pojď krenetu, Kika. A musíš ten guard. Rozhodčí ti napomíná, pojď do plnýho. Pojď do plnýho, Sandro, pojď do plnýho mantu. Bacha na ty zátylky, jo. Vyskoč zadkem nahoru. Pojď do plnýho mantu, rozhodčí ti napomíná, Sandro, plnej. Ano, pojď. Yes. A pracu. Teď tě rozhodčí nemůže postavit, teď. Tak, a budeme jim učit, pojď. A pojď, teraz tady, Kika, teraz. Tam dá tě ruky a pojď, musí se. Ruka na obličej, loket, nedělej to tím ramenem. Opatrně. To je ono. Yes. Ano, krásný, pozor na ten, pozor, ať ti tam neprolítne ten loket. A znovu, ruka na obličej, loket. Dělej to furt dokola. Máš jenom... To je ono, pozor na ten loket. Pojď, krevetu, pojď. Sandro, 3 minutky do konce, úplně v klidu. Ruka na obličej, kleci, loket. Krevetu, nedám tam tu ruku. Napracuj, pořád jí můžeš ťukat, kladívka, cokoliv, pojď. To je ono, to je ono. Pojď, Kika, pojď. Ruka na obličej, loket, dělej to stabilita, furt dokola. Už se jí nechce, už tam není síla, pojď. Pokud se ti bude točit a dá ti záda, tak ji nech jí, já ti dá záda, klidně ji tam nevracej, nech jí, já ti dá záda, teď už ji uškrtíme, už ji ukončíme. Pojď, Kika, pojď. Ona už je odevzdaná, když se ti točí, tak ji pust. No, pustí. To. Ona tam má hlavu, Pracuj, můžeš tě ukat. Teraz, pojď. Jedna strana, druhá. Nenechá tam tu ruku. Kristina, nedáš tam učení. Zámeček. Rozdělí to do p***. A můžeš, česně. Na kolena, na kolena. Záda, zaber si záda. Na kolena. Stále bojí. Evono, furt výmuč. Stále bojí, Kristina. Ale musíš strašně unamovat, Sandro. Kika. Máš 2 minutky. Sandro, 2 minuty a seš ve finále. Kika, stále bojuj. 2 minuty a seš ve finále. Teď už nedělej to škrcení, a tě nepřetočí. To je ono. Zůstaň nahoře, Pracuj, Sandro, minuta 40. To je ono. Kika! Nepokáž, tamo! Na kolena, Háček! Spravíš to! A postav se teraz! Spravíš to! Neuškrtí. Vidíš, že to išlo, tak pracuj! Kika, bojuj! To je ono! Pojď, Kristina! Pojď, Kika! Na brucho se pojď! Pojď, Kristina, pojď! Pojďme! Nevadí, máme... Přes půl minutky, v klidu úplně. Budeme robit ještě robotu, a pojď závěr! Ještě budeme pracovat, Kristina! Sandro, pojď, dokončíme! Ještě se pokusíme robit! 35 vteřin na ukončí! Neurobí to! Nenecháš to na rozhodčí, pojď! To je ono, Kika! A ve měškli! Neuškrt! Ja som fakt dala do toho všetko a proste nešlo mi to. A
musíme na tom pracovat a prostě bude to lepší. Rozhodně mě překvapila prostě tím mega srdíčkem a tím, co vydržela. To prostě bylo úžasný. Já sama nevím, jestli bych to jako vůbec ustála hlavou, kdyby mě někdo takhle mučil. Prvním semifinále a první finalistkou a vítězkou tohoto zápasu se stává zápasnice z Červeného rohu Sandra Mašková. Cítím se úžasně, fakt skvěle, mám obrovskou radost a cítím se hrozně lehce, protože ze mě spadla neskutečná tíha. Ani jedna z nás sedmých nechcela, aby byla Sandra ve finále. Já profesionálně mám sám, tedy jediný přítel Sandra. Však jí můžeš ve finále namlátit, o to líp, ne? Že by možná mohla zkusit hrát na to, že prostě není taková p***. Ty jsi daleko od toho být v hlavě srovnaná. Úplně daleko, co se týče tréninku, co se týče přístupu. Víš, fakt jako jede těžký bomby. A nezabudni, v semifinále máme dovolené aj laktě. Sorry. Teraz máme poštěklý lápas, a už to bylo cítit. Ona se zlákne, keď uvidí ten krv, víš, ona keď v živote... Keď on zacíti krv vůbec, ona v živote nekrvácala, víš, ona už... No, nevím. Máme dva dny do zápasu a ty tady stojíš, kdyby ti to nebavilo, protože na mě to srát, ty vole.